si nám ukaž Jindo. Kulicha. No? Nový jezdec? Asi přitvrdit, viď? Ne, jako půl kola mi připadá, že řeknou, že ti ukluzává předek, jako že ti utíká. To jsou brýle. To vůbec neřídá. Ale prosím tě, jenom bych vás chtěl, teď vám nechám, já to stopnu. Ale tato guma drží jak svině. Ten zadek myslíš? To si písek tady. Nesmí. Pane trenére. Ale dáme teď půlhodinkovou pauzu a uděláme potom úsekanem, kam se přemístí bulldozer. Takže bychom si udělali ještě tak 2 zatáčky naplno. Já doufám, že mezi tím rozjebete ruce, rozjezdíme to na úseku a pak bychom dali normálně se rozjížďku. A zkusíme normálně se startem, uděláme jakoby závod, abyste si donutili z nějaký tempo trošičku a pojeme to třeba 15 minut po skolo nebo něco prostě, jo. Jak se vám to zdá tempo? Dobrý? Bomba, ty jo. Já myslím, že slušný, ne? Jako... Já máš na ten předek, ale furt lepší než ten písek oboky a myslím, že i pro tu rychlost je to rozbitý a myslím, že je to rozumí, že to je rozbitý i pro nás. To není jenom možná rovina, protože... No, je to rozbitý. To dobrý, fakt.